Dostal jsem do Liberce přes nějaký kamaráda, kdo pracuje pro český agent. Byl jsem v těžké situaci v Anderlechtu a hledal jsem nový klub. Byl jsem tady na zkoušku a zůstal jsem. První rok, musím říct, to byl fakt těžký pro mě, protože byl tady sám, byl tady velmi zima a hodně sníh a to v Belgii jako nemáme. A první rok byl lepší, protože poznal jsem česká přítelkyně a mě to hodně pomohlo na hřiště a taky v život. A třetí rok nepočítám, protože byl jsem na hostování. Ano, to byl hodně dobré pro mě. Byl jsem v Vlašimi a hrál jsem tam 6 zápasů. V zimě mi říkali, že mají spolupráce Slavě a tam přišel nový gólman a já jsem tam byl navíc. Druhá hostování byl v Senici. Hrál jsem tam 11 zápasů v první lize Slovenska, tak to je dobrý. A ty trenéři mě naučil hodně tam. On mi říkali, že mám kvalita, ale musím hodně robit, robit, robit každý den. Cítím se dobrý tady a já chci hrát, ale ještě uvidíme, kdo bude začínat ligu. Já nechci přirovnávat, protože já mám můj styl a hraju, jak hraju, ale já mám rád hrát nohama a já chci pomoct obrana. Nevím, co mám silný a slabý, ale vím, že můžu ještě hodně naučit. To je těžký, protože já jsem byl v 3 největších klubech v Belgii, Genk, Anderlechtu a Standard Liège, tak to jsou jako top klubu, ale jak jsme viděli minulý rok v Evropské lize, můžeme vyhrát proti belgický týmy. Teď se koncentruji na Slovan a já chci hrát tady a co bude potom, uvidíme.